Vítejte, jsem ráda, že jste přišli. Dnes máme výjimečný den. A tak jste připraveni? Tak pojďme začít. Kéž se nás Bůh, Ježíš, může dotknout. Dnes máme bílou barvu. Je to barva vzkříšení, barva neděle. Dneska oslavujeme tajemství Velikonoc. Oslavujeme, že Ježíš zemřel a zase vstal. Zajímalo by mě, co toto může být? Ještě tady máme druhou. Toto je hrob. Hrob je speciální místo, které používali lidé, aby pohřbili mrtvého člověka. Když Ježíšovi přátelé viděli, že Ježíš je mrtvý, tak jej položili právě do podobného hrobu. A přivalili velikánský kámen. Takže nikdo nemohl ani ven, ani dovnitř. Marie Magdaléna velmi milovala Ježíše. A tak v neděli, brzo ráno ještě za tmy, spěchala ke hrobu. Ona a ještě jiné ženy. Marie velmi spěchala. A když už byla u hrobu blízko, najednou se země zachvěla. A kámen od hrobu se odvalil. Marie přiběhla ke hrobu a viděla, že hrob je prázdný. Někdo ho odnesl. Marie rychle utíkala pro Jana a pro Petra. Pak přišly ty další ženy. Viděli, že kámen je odvalený a v hrobu nikdo není. Kde jen může být? Volali. A v tom uviděli muže v zářivém rouchu. Proč hledáte živého mezi mrtvými? Není to. Je vzkříšený. Běžte a povězte to jeho bratřím. Ženy rychle odběhly. Petr a Jan utíkali ke hrobu. Ale Jan byl rychlejší. Byl u hrobu dřív. Nakoukl se, ale do hrobu nevyšel. Pak přišel taky Petr. Jene, pojď se podívat. Nikdo tady není. A tak vstoupil i Jan. Učedníci byli zmateni. Vůbec tomu nerozuměli. A
vrátili se. Ale Marie, ta se nevrátila. Stála u hrobu a plakala. A když se tak plná zármutku podívala do hrobu, promluvili na ní dvě zářící postavy. Koho hledáš? Odnesli mého pána a nevím, kam jej položili. Jak může vstát, když nemá tělo? Andělé se asi pousmáli a Marie se otočila. A uviděla Ježíše. Ale ještě nevěděla, že je to Ježíš. Myslela si, že je to zahradník. A tak mu říká, pane, jestliže jsi ty mého pána odnesl, prosím, řekni mi, kde je a já pro něj půjdu. Marie. Marie hned poznala ten zvuk toho hlasu. To je přece její mistr. Mistře, rabuni. Ještě se mě nedotýkej. Ještě jsem nevystoupil ke svému otci. Ale jdi a řekni všem, že vystupuju ke svému otci a vašemu otci. Marie snad nikdy neběžela tak rychle jako teď. Viděla jsem pána. Je živý. Je vzkříšený. A toto mi řekl. Zajímalo by mě, která ta část tohoto příběhu se vám líbila nejvíce? Zajímalo by mě. Jak se cítila Marie Magdaléna, když na ní Ježíš zavolal Marie? Zajímalo by mě, jak Marie věděla, že je to Ježíš. Zajímalo by mě, jak my můžeme vědět, že je to Ježíš. Že je Ježíš skutečně živý. Buďte požehnáni.